Dámy a pánové, já vás vítám a dnes se podíváme na případ sériového vraha, a to Richarda Rogerse, známého také jako The Last Call Killer. Děkuji vám za stálou přízeň a jako vždy vás poprosím o odběr mého kanálu a instagramového účtu, kde mě najdete jako Krimisku. Nyní si v rámci možností udělejte pohodlí a pustíme se do vyprávění. Richard Vestler Rogers Jr. se narodil dne 16. července roku 1950 v Plymouthu v Massachusetts. Richard byl nejstarší z pěti dětí a pocházel z úplné rodiny. Oba jeho rodiče pracovali, přitom matka se živila jako telefonní spojovatelka a otec jako dělník v jedné z místních továren. Na konci 50. let se rodina přestěhovala na Floridu, aby Richardův otec mohl přijmout lépe placenou práci ve výrobně plechů. Krom toho otec nejstaršího si naučil své životní vášni, kterou byl lov zvěře a chytání ryb. Během dospívání byl Richard drobným a bázlivým mladíkem, což z něj v kombinaci s jeho zženštělou povahou a vysokým hlasem udělalo terč šikany jeho spolužáků ze střední školy v Palmedu. Richardův otec, který chtěl mít ze svého prvorozeného syna muže, jak má být, byl zděšený skutečností, že syn nezdíleli jeho vášení pro sport a namísto toho, aby spolu například sledovali sportovní přenosy a chodili na zápasy, raději s matkou navštěvoval schůzky místních skautek. Richard byl také členem francouzského klubu na své škole a krom šikany žil v podstatě normální život, tedy až do konce 60. let, kdy ho popadl Amok. Tehdy si došel domů pro nůž, kterým napadl postarší osobu ze sousedství. O tomto útoku se hojně spekuluje, ale pravděpodobně bude mít co dočinění s Richardovou orientací, protože se jednalo o geje. Kvůli útoku byl krátce zavřen v nápravném zařízení, ale brzy byl propuštěn a v roce 1968 úspěšně absolvoval svou střední školu. Jelikož se jednalo o inteligentního mladíka, rozhodl se ve vzdělání pokračovat a navštěvoval Florida Southern College v Lakelandu na Floridě. Spolužáky byl Richard popisován jako tichý samotář, který byl rád sám se sebou. I tak se mu ale podařilo zpřátelit z několika jedinci, přitom jeho nejlepší přítel byl zároveň jeho spolubydlící na koleji. Oba spolu trávili v podstatě veškerý volný čas, čehož se brzy začalo jejich okolí všímat a jejich chování některým připadalo zvláštní. I když Richard nebyl součástí žádného vysokoškolského klubu, s několika přáteli se připojil k CKI neboli Mezinárodní vysokoškolské servisní organizaci, která spadá pod Kvanis International. Pokud se ptáte, co má tato společnost na starosti, tak založena byla v roce 1936 jako bratrstvo, které mělo za úkol pomáhat mužům na vysoké škole, kteří neměli na to, aby si studia mohli financovat ze svých kapes. V roce 1947 pak bylo bratrstvo změněno na servisní organizaci. Dnes se již pišní více než 13 tisíce členy a organizuje a schromažďuje finanční prostředky na různorodé projekty. Hlavní její iniciativou je zaměření na pomoc dětem od 6 do 13 let. Například v roce 2007 se CKI spojila s americkým fondem, aby společně získali 500 tisíc dolarů pro UNICEF ve snaze pomoci dětem z rozvojových zemí, aby měli přístup k pitné vodě, jako je tomu ve vyspělých částech světa. Vratme se ale k Richardovi. Ten vysokou školu úspěšně dokončil a získal bakalářský titul z francouzštiny. Studium ho bavilo, takže se rozhodl pokračovat dál a ve svých 23 letech začal navštěvovat postgraduální studium na University of Maine. Zde si Richard našel ubytování v dvoupatrovém domě v Oronu a to se třemi dalšími mladými muži. My se ale zaměříme hlavně na jednoho konkrétního spolubydlícího, kterým byl 22-letý Frederick Allen Spencer. Od začátku mezi ním a Richardem něco vyselo ve vzduchu a muži se netajili tím, že se nemají rádi. I přes vzájemnou nevraživost nikdy nedošlo k fyzickému násilí, tedy až do osudného 28. dubna roku 1973, kdy Richard Frederika vzal po hlavě pokrývačským kladivem, a to dohromady osmkrát. I když se Richard domníval, že Frederick útok nemohl přežít, opak byl pravdou a tak musel sáhnout ještě po igelitovém sáčku, který spolubydlící mu navlékl na hlavu a čekal, dokud se neudusí. Dále počkal na večer, kdy se rozhodl těla zbavit. Poté zabalil ostatky muže do najlonového skautského stanu, tělo vytáhl z domu a odtáhl přes přilehlé parkoviště do svého auta. Následně se vydal po State Route 116 směrem na Old Town, dokud nedorazil do lesa Bird Forest, kde Fredrikovo tělo vyhodil. Ostatky ale byly nalezeny celkem rychle, a to 1. května roku 1973 dvěma cyklisty, kteří místem projížděli. Policii se podařilo Fredrika Spencera stotožnit poté, co identifikovala klíč, který měl muž ve svých kalhotách. Klíč patřil k poštovní schránce, kterou si pronajal. Policie tak mohla vyrazit proskoumat Fredrikův dům, který sdílel se svými spolubydlícími, a právě v Richardově pokoji objevila krvavé otisky prstů oběti na dveřích pokoje, dále stopy krve na podlaze, kapky krve na stěnách a nakonec i vražednou zbraň, tedy jí zmíněné kladivo. Richard byl následně odvezen k výslechu, během kterého podlehl nátlaku a k vraždě nenáviděného spolubydlícího se přiznal, ale neustále opakoval, že se jednalo o pohou sebeobranu, protože ho Frederick napadl jako první. Po svém přiznání byl tak obviněn z vraždy, následně mu byly odebrány otisky prstů a byl zvážen a změřen. Dalších šest měsíců Richard strávil ve věznici v okresu Bengor bez možnosti propuštění na kauci. Soud s obviněným započal dne 29. října roku 1973 u nejvyššího soudu v Bengoru. Jako státní zástupce se zde objevil asistent generálního prokurátora Maine, Fuad Saliem. Richarda pak zastupoval Earl Payne, jeden z místních právních zástupců. Světkové v případu byly postupně předvoláni dne 31. října a jako první vystoupil soudní lékař, který uvedl, že Frederick pravděpodobně skonal díky zranění na hlavě, která utrpěl. Dále také uvedl, že na ruce muže se nalézala zlomenina malíčku, která pravděpodobně vznikla během zápasu. Další svědci byli předvoláni dne 1. listopadu a na závěr na lavici svědků usedl samotný Richard, který tvrdil, že na něj Frederick zaútočil pomocí kladiva, ale jemu se jako zázrakem podařilo útočníkovi zbraň vytrhnout a v rámci sebeobrany poté osmkrát udeřil Fredrika do hlavy. Následně uvedl, že spolubydlící stále dýchal, a tak popadl i igelitový sáček a rychle mu ho přetáhl přes hlavu, a tehdy ho konečně a definitivně zneškodnil. I když policie našla dostatek stop v Richardově pokoji, pokoj se snažil před jejím příjezdem uklidit. Například se krom těla musel zbavit i zakrváceného koberce. Když byl dotázán na to, proč útok řádně neohlásil, namísto, aby se složitě zbavoval ostatku zemřelého, uvedl: cituji, Nevěděl jsem, co mám dělat. Tehdy jsem cítil, že kdybych šel na policii, celá situace by vypadala podezřele. Dle tehdejších pozorovatelů odvedl Richard během výslechu výbornou práci. Vystupoval klidně, mluvil jasně a přesvědčivě. Na konci dne pak státní zástupce požádal o přehodnocení obvinění a nyní požadoval obvinění ze zabití. Soud se s návrhem bohužel souhlasil. Soud byl ukončen dne 2. listopadu roku 1973 a k Richardově radosti porota za necelé tři hodiny dospěla k rozhodnutí, že obviněný je nevinný. I když se to může zdát neuvěřitelné, Richard vyvázl bez trestu. Ale na druhou stranu právě otisky uchované v tomto případu se o dlouhé desítky let později staly ceným důkazem. V tom samém roce se Richard přestěhoval do New Yorku, kde se přihlásil na ošetřovatelskou školu Pace University a v roce 1978 získal magisterský titul a potřebnou licenci pro výkon povolání zdravotního bratra. V roce 1979 si zajistil práci v New Yorkském Mount Sinai Medical Center, kde zůstal zaměstnán dlouhých 22 let a nikdy nebyl v rámci zaměstnání některak potrestán. Pracoval jak na chirurgii, tak vypomáhal na dětském oddělení, kde pečoval o malé pacienty se srdečními problémy. Celkově slušné chování mu pravděpodobně vydrželo dlouhých 15 let a například jeho soused ze Staten Islandu, Robert Rowland, ho popisoval, cituji. Richard byl druh souseda, kterého si každý přál mít. Jeho bratranec John Phil Brown pro změnu Richarda vylíčil jako normálního a přemýšlivého člověka s cíly ve svém životě, dobrými návyky a dobrým společenským životem. Jenže dne 11. července roku 1988 pozval Richard k sobě domu muže, kterého potkal v baru na Manhattanu. Poté, co se oba v poklidu usadili, se Richard dotyčného zeptal, zda si dá něco k pití. Návštěvník ho tehdy požádal o sodovku, ale Richard mu namísto toho donesl pomerančový džus. Potom, co muž nápoj vypil, upadl do bezvědomí a o několik hodin později se probral v Richardově posteli, přitom měl ruce i nohy přivázané k posteli za pomoci nemocničních náramků a byl celý nahý. Richard mu následně vpíchl další látku, která žáka opět přivedla do říše snů. O několik dalších hodin později ho oblékl a následně odnesl ze svého domu pryč. Když se muž probral, nevěděl, co má dělat, a tak zavolal svému kamarádovi, který ho následně doprovodil na nedaleký policejní okrsek, kde vypověděl, že ho neznámý muž napadl a omezoval na svobodě. Poté, co celý incident nahlásil, odjel do Rooseveltovy nemocnice, kde mu lékaři provedli několik testů. Lékaři si během vyšetření všimli modřin, které indikovaly v nějaké uspávací látky ale nebylo potvrzeno, že by muž byl jakkoliv sexuálně napaden. Richard byl v srpnu za tento zločin zatčen, ale v prosinci téhož roku byl opět zproštěn viny během soudního procesu, který probíhal bez přítomnosti poroty. Nyní se přesuneme do roku 1991, kdy se Richard rozhodl opětovně vraždit a vysloužil si své přízvisko do Last Call Killer. První známou obětí se stal 54-letý investiční bankéř Peter Stickney Anderson, otec dvou dětí, který již rok žil v odloučení od své manželky, protože vyšel na veřejnost tím, že je homosexuál. New York navštívil v roce 1991 pracovně, konkrétně se zde účastnil politické sbírky. Muž byl naposledy viděn v noci 5. května na Lexington Avenue poté, co popíjel v baru Townhouse v Midtownu. Jedná se o vyhlášený a zároveň luxusní gay pianobar, který byl otevřen v roce 1989. A právě zadní místnost tohoto baru nabízí hudební vyžití v podobě piana s otevřeným mikrofonem, tedy své doplacu mohou přidat jak profesionálové, tak amatéři z řad návštěvníků. Bar je známý také tím, že ho navštěvují spíše movitější a usedlejší gejové, kteří nevyhledávají rozruch tanečních zábav. Vraťme se ale k naší oběti. Následující ráno byly objeveny pouze mužovy pozůstatky, pracovníkem údržby podél západní strany dálnice Pennsylvania Turnpike. Tělo se nacházelo v pitli a vloženo bylo do jednoho z místních sudů na odpadky. Udržbář se zprvu snažil sud zvednout a naložit, ale byl příliš těžký a tak se rozhodl podívat dovnitř. Ve chvíli, kdy sundal výko, zůstal v šoku, protože jako první uzřel hlavu Petra Andersna. Ihned tak kontaktoval svého nadřízeného, který informace o nálezu těla předal státní policii v Pensylvánii. Soudní lékař při pitvě odhalil, že tělo zemřelého obsahuje četná bodná zranění, která se nacházela jak na hrudníku, tak v oblasti zad. Dále došlo k jeho kastraci, ke které ale pachatel přistoupil až po Endresnově smrti. Úd se pak nacházel v ústech oběti. Dle posmrtné stuhlosti Anderson zemřel méně než 37 hodin před objevením těla. Jeho pravou identitu ale vyšetřovatelé zprvu neznali a pomohl až nález jeho osobních věcí, které se nacházely v okolí místa nálezu těla. Další obětí se stal 57-letý obchodní zástupce Tomese Richard Mokeji, který byl zároveň otcem čtyř dětí. Muž původně pocházel z Massachusetts, ale New York navštívil v červenci roku 1992 kvůli prezentaci počítačové techniky ve World Trade Center. Díky kreditní kartě se podařilo vystopovat poslední provedené transakce, které vyšetřovatelé dovedli opět do baru Townhouse, kde 8. července trávil večer. Jeho pozůstatky pak byly nalezeny o dva dny později opět pracovníkem údržby během úklidu Route 72 ve Woodlandu Township v New Jersey. Moky jeho částečné ostatky se nacházely v dohromady pěti pytlích, přitom jeden z těchto pytlů obsahoval například střeva, část žaludku, který byl rozpůlen, latexovou rukavici a plastový kelímek. V dalším pytli se pak nacházela část kůže zemřelého se stopou pokousnutí, ruční pila, pár latexových rukavic, sprchový závěs a prostěradlo. Dvě hodiny po tomto hrůzném nálezu byl nahlášen ještě šestý pytel v piknikové oblasti Garden State Parkway ve Stafford Township v New Jersey, který obsahoval nohy oběti. U vraždy Tomese Mokejho byla nalezena DNA v jedné z latexových rukavic ale i když byla zanesena do národní databáze DNA Spojených států, známé jako CODIS, nebyla nalezena žádná schoda. Dále se vyšetřovatelům podařilo dohledat prodejce pytlů na odpadky, ve kterých byly rukavice nalezeny, ale ani tam se nedozvěděly žádné nové informace policie díky způsobu, jakým bylo tělo oběti rozřezáno, vydedukovala, že dotečný musí mít nějaké lékařské vzdělání. A poté, co se vyšetřovatelé dozvěděli o smrti Petra Andersna, začali předpokládat, že by mohl na svobodě běhat sériový vrah. Ale tím bohužel jejich štěstí skončilo. Třetí obětí se stal Anthony Edward Morero, 44-letý homosexuál a zároveň prostitut z Manhattanu. Ne 10. května roku 1993 bylo u Crowhill Road v Manchesteru v New Jersey nalezeno šest plastových pytlů plných morerových pozůstatků. Jeho tělo bylo rozděleno na sedm částí, zvlášť byly paže, nohy, trup, který byl rozpulen a hlava. Příčinou jeho smrti byly opět četné bodné rány, které směřovaly do oblasti zad a trupu. A totožně jako u předchozí oběti byly jednotlivé části těla očištěny. Morerův poslední pohyb byl zaznamenán v okolí autobusového terminálu Port Foridy na Manhattanu a poté se po něm slehlo a zem. V případě umrtí Anthonyho Morera se objevila taška z řetězce Acme Markets, u které se jednalo o exkluzivně limitovanou edici, která byla distribuována pouze na vybraných místech včetně Staten Islandu. V tomto případě byly objeveny otisky prstů, které se nepodařilo spojit s jejich majitelem. Nyní se přesuneme k poslední známé oběti, kterou se stal Michael J. Sekara, 56-letý pracovník New York Love Journal, který se ke své orientaci otevřeně hlásil. Naposledy byl viděn živý 30. července roku 1993 v baru Five Oaks v Greenwich Village. Té noci svědek zahlédl, jak popíjel a mluvil s mužem, který si říkal Mark nebo John. Dotyčný navíc tvrdil, že pracuje jako zdravotní bratr v nemocnici svatého Vincenta. Následující ráno našel muž na vyhlídce Havestor v Bay v kufr a tašku, obsahující boty, kalhoty, košily a peněženku Michaela Sekary. Muž se z nálezů cítil nesvůj a tak věci raději odvezl na místní policejní stanici. O několik hodin později našel prodavač párku v rohlíku, mužovu hlavu a ruce, zabalené ve dvou pytlích uvnitř sudu na odpadky. O dalších devět dní později, konkrétně 8. srpna, byl objeven zbytek těla, 16 km severně ve Stony Point v New Yorku. Stejně jako u předchozích obětí bylo se tělo rozřezáno na sedm kusů a jednotlivé části byly omyty i když byla oběť před smrtí pětkrát bodnuta. Údajně zemřela na následky tupého úderu do hlavy. Po vraždě Michaela Sekary šlo pomyslně do tuhého, protože komunita gayů byla rozhorčena. Všichni měli pocit, že je místní úřady úmyslně přehlížejí a někteří se dokonce báli vycházet po setnění, takže se raději stranili večerní zábavy. Nakonec bylo zřízeno osm orgánů činných trestním řízení, které operovaly na území New Yorku, New Jersey a Pensylvánie. Dle popisu svědků existoval nákres možného pachatele a také informace o jeho práci zdravotního bratra v nemocnici svatého Vincenta. Policie si tak vyžádala veškeré osobní údaje všech zdravotních bratrů, kteří v nemocnici pracovali a soustředila se hlavně na ty, kteří se pišnili křestním nebo prostředním jménem Mark či John. Na základě těchto zjištění policie zadržela muže, který se jmenoval Mark a pracoval ve zmíněné nemocnici na pozici koordinátora zdravotní péče. Muž navíc vlastnil nemovitosti na Manhattanu a Staten Islandu a dle Šeptandy v jeho okolí rád příležitostně navštěvoval bary Townhouse a Five Oaks. Překvapený muž byl předveden k detailnímu výslechu, ale neexistovaly žádné důkazy, které by ho s vraždami spojovaly. Lidé tak vzali spravedlnost do svých rukou a komunita gayů a se vytvořila projekt proti násilí, ve kterém se podařilo vybrat částku 10 tisíc dolarů, která byla nabídnuta za informace vedoucí k vrahovi. Zajímavý anonymní typ dorazil dne 26. srpna roku 1993, kdy jeden muž policii ohlásil, že šel k jinému muži domu, a ten mu tvrdil, že pracuje v nemocnici Mount Sinai Medical Center. Udajně zatímco muž posilněný alkoholem usnul, zdravotní bratr se ho pokusil svázat. Muž ale reagoval tím, že se probral a z domu raději uprchl pryč. Se zdravotním bratrem, tedy pravděpodobně Richardem, se můj znovu setkal o nějaký čas později v baru Townhouse. Richard nelenil a údajně se ho znovu snažil přesvědčit, ať zajde k němu domů, ale muž už samozřejmě nebyl tak hloupý, jako tomu bylo poprvé. Bohužel pro policii, ale Richardovo jméno neznal policie si tak nechala zaslat osobní údaje o všech mužských ošetřovatelích, kteří pracovali v nemocnici Mount Sinai a žili na Staten Islandu. Veškeré tyto fotografie byly ukázány obsluze baru, která osudný den viděla jednu z obětí, Michaela J. Sekaru, ve společnosti podezřelého muže. I když byli vyšetřovatelé opravdu blízko, protože se mezi fotografiemi nacházela i fotografie Richarda, Barman nedokázal vraha identifikovat. Je ale zajímavé, že v jednu chvíli se u Richardovy fotografie pozastavil a uvedl, že dotyčný má podobné vlasy jako sekarův doprovod. Skupina, která na případu usilovně pracovala, byla nakonec v listopadu roku 1993 rozpuštěna. Na žádost manželky Tomese Mokeyho, která na svého manžela nikdy nezapomněla a opakovaně na vyšetřovatele naléhala, se policie v roce 1999 rozhodla kontaktovat kolegy z Toronta, kteří v té době pracovali s novou průlomovou technikou vakuového nanášení kovů. Tato technika využívá kovové výpary k odhalení špatně viditelných nebo skrytých otisků. Do laboratoře v Torontu tak byla odeslána celá řada důkazů z případu, jako například rukavice a igelitové pytle. A o dalších 6 měsíců později bylo k dispozici 35 otisků prstů a několik otisků dlaní. Tentokrát byly otisky odeslány do 50 států, včetně Portorika, a nakonec se poštěstilo s otisky uloženými v Maine, které se vztahovaly k případu vraždy studenta Frederika Elena Spencera z roku 1973. K samotnému stotožnění vraha došlo ale až v roce 2001, protože teprve tehdy Maine převedlo otisky z papírové verze do systému AFIS. Neboli do automatizovaného systému identifikace otisků prstů. Taková zajímavost. Bylo tehdy velké štěstí, že otisky odebírala zkušená a pečlivá osoba, protože mnoho podobných otisků nebylo pro systém použitelných, jelikož obsahovaly například šmouhu nebo málo či moc barvy. Vyšetřovatelé tak konečně šli na jisto a dne 28. května roku 2001 kontaktovali Richarda v jeho práci. Ale aby vraha nevyděsili, ozvali se mu pod záminkou, že se stal obětí podvodu s kreditními kartami. Když se tak sám od sebe dostavil k výslechu, vyšetřovatelé mu prozradili, že ve skutečnosti vyšetřují několik vražd, ze kterých je právě on podezřelý. Richard během výslechu přiznal, že se osobně znal s Michaelem Sekarou, ale poté, co se dozvěděl, že policie má důkazy, které ho spojují i s dalšími činy, nechal se zatknout a rozhodl se raději držet jazyk za zuby. Jeho kauce byla stanovena na 1 milion dolarů, tedy něco okolo 22 milionů korun. Následně si vyšetřovatelé zajistili příkaz k prohlídce jeho domu a tehdy objevili další nepřímé důkazy, jako například lahvičku, která obsahovala verset, nebo také midazolam, tedy benzodiazepanový lék používaný k anestezii či k léčbě silného neklidu. Funguje tak, že vyvolává ospalost, snižuje úzkost a způsobuje ztrátu schopnosti vytvářet nové vzpomínky. A právě díky těmto účinkům je také oblíbený mezi sexuálními útočníky. Dále se shodovala vlákna z jeho koberce s těmi, která byla nalezena na moké jeho těle a také měl doma zásobu igelitových pytlů, velmi podobných těm, do kterých balil své oběti. Dále byla zajištěna jeho Bible se zvýrazněnými pasážemi, ve kterých se mluvilo o dekapitaci, videokazety s hororovými filmy, silniční mapa New Jersey a polaroidové snímky z muže s nakreslenými bodnými zraněními. Soud s tehdy 55-letým Richardem započal dne 26. října roku 2005 a zprvu mu byla nabídnuta štědrá dohoda o vině a trestu, která uváděla, že pokud se přizná k zabití ve dvou případech, dostane dva po sobě jdoucí 32-leté tresty s možností podmínečného propuštění po 15 letech. Pokud by se navíc přiznal k vraždě třetího stupně v případě Petra Andersna, inkasoval by 10 až 20 let ve vězení. Richard se vyjádřil ve smyslu, že o nabídce popřemýšlí, ale dohodu nakonec odmítl. U soudu se vystřídalo hned několik svědků, jako například ti, co těla objevili, detektivové, kteří se u jednotlivých případů objevili a analytici, kteří zkoumali nalezené otisky prstů. Sám Richard pak po celou dobu procesu mlčel jako zařezaný a to i přes fakt, že se projednával případ Petra Endresna a Michaela Sekary a to jen z důvodu jejich podobnosti se zbylými dvěma případy, ke kterým měla policie dostatek důkazů. Oproti tomu bylo zakázáno vracet se k případu Richardova spolubydlícího Frederika Sprencera a vytahovat případ Matiu a Piera, z jehož vraždy byl podezřelý. V listopadu roku 2005 porota po třech po hodinách a 45 minutách shledala Richarda Rogersa vinným ze všech obvinění. Richard údajně na verdikt nějak nereagoval a dál zíral do přední části soudní síně. V současné době si odpikává dva po sobě jdoucí do životní tresty za dvě vraždy ve státní věznici v Trentonu v New Jersey. Bohužel, jak už to tak u podobných sériových vrahů bývá, Richard není podezříván pouze z výše zmíněných útoků a my si nyní přiblížíme další případy, které mu prozatím nebyly prokázány. Richard figuruje jako hlavní podezřelý v případu vraždy teprve 21-letého Metiu a Johna Piera. Ten byl nalezený mrtvý na polní cestě poblíž Lake Mary Boulevard v Lake Mary na Floridě dne 10. dubna roku 1982. Mladík zemřel v důsledku škrcení, jeho tělo obsahovalo šest bodných ran a také mu vrah ukousl jednu z jeho bradavek. Když si přiblížíme možnou spojitost mezi Pierrem a Richardem, tak zemřelý byl krátce před svým skonem viděn, jak opouští Gaybar v Orlandu na Floridě a úplnou náhodou byl Richard v tu samou dobu v oblasti na setkání se svými spolužáky z vysoké školy. Další možná oběť, Jack Franklin Andrews, přišel o život v roce 1986 a jeho ostatky byly objeveny v pytlích na odpadky a v přikrývkách na odpočívadle podél dálnice v Litchfieldu v Connecticutu. Andrews je ale zároveň ještě veden jako možná oběť dodnes neznámého sériového vraha, který řádil ve Spojených státech od roku 1980 až do roku 1986 a jeho zločiny jsou přezdívány jako kastrační sériové vraždy. Jednalo se o celou řadu vražd mladých mužů do 30 let věku a veškeré oběti byly uneseny a zprovozeny ze světa za pomoci střelné zbraně. Výstřel byl směřován do zadní části hlavy a navrch jim byl po smrti odstraněn jejich út. Zpočátku nebyly jednotlivé případy spojovány díky jejich rozptilu, ale v roce 1989 bylo prokázáno, že všechny oběti zemřely za pomoci stejné střelné zbraně. Obětmi se stalo dohromady pět mužů v různých amerických státech, z toho identifikování jsou pouze tři, a to Wayne Lee Findifer, Marty James Shock a již zmíněný Jack Franklin Andrews. Identita zbylých dvou obětí zůstává záhadou. Vzhledem k tomu, že všichni byli nalezeni v blízkosti silnic navštěvovaných řidiči nákladních vozidel, vyšetřovatelé navrhli, že jejich vrak by mohl být právě profesionální řidič nebo podobní prodejce, Nadčež byla o pomoc požádána samotná FBI, aby zpracovala psychologický portrét brutálního vraha. V roce 1991 agent FBI Terry Green navrhl možnost, že kvůli dlouholeté nečinnosti pachatel zločinu buď zemřel, je uvězněn za jiný trestný čin, nebo již nežije na území Spojených států. V roce 2000 byl nakonec začen muž původem ze San Francisca, v jehož domě byla nalezena plechovka s konzervační tekutinou, která obsahovala odříznutý mužský šourek. Ten byl následně odeslán k analýze ve snaze extrahovat vzorek tkáně pro zjištění identity oběti, ale kvůli dlouhodobé konzervaci se nepodařilo zjistit DNA majitele. Po proskoumání okrajů a tvarů ran z fotografií pořízených během původních vyšetřování dospěl soudní patolog závěru, že šourek nepatřil žádné z našich obětí. Po proskoumání okrajů a tvarů ran z fotografií pořízených během původních vyšetřování dospěl soudní patolog k závěru, že Šourek nepatří žádné z našich obětí. Žádná ze zmíněných vražd nebyla do této chvíle vyjasněna a nyní se jedná o odložený případ, který stále čeká na své vyřešení. Závěrem se ale ještě vraťme k Richardovi Rogersovi. Případ ve své době nevyvolal přílišnou pozornost, ale o to víc si ho filmaři začínají všímat nyní. A tuším, že od neděle 9. července vychází na HBO několika dílný dokumentární film věnovaný Richardovým skutkům. Takže jestli vás dnešní vrah zaujal a budete se chtít dozvědět podrobnější informace o jednotlivých případech, dokument naleznete pod názvem Lástkol. Děkuji vám za pozornost u dnešního případu a budu se na vás těšit příště, vaše krymiska.